Čau, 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 já jsem Joker504SG Vemček a já vás vítám u naší druhé testovací jízdy kamionů táčů ze hry Euro Truck Simulator 2 s updatem 1.7.0 a datadiskem Going to the East, neboli na východ. A dneska v našem druhém díle budeme testovat Iveco Stralis, obyčejné Stralis, a v příštím díle by mělo být Iveco Highway. Tady to Iveco je asi taky jediný ze všech tahačů, jaký dobře startuje. Ještě se podíváme do nastavení. Ano, zvuky máme trošku moc na hlas. A teďka už to bude v pohodě. Dobrý. Už to nemá takovou tu divnou trubku, co měl Iveco v minulých updatech. Takže můžeme vyjet a jedeme z nějakého polského města, jak je úplně na východě Polska, skoro na severu. A jedeme do Olsztyze. A budeme tak průběžně. A jo, a vezeme plastový granulát. To jsme vezli i v nějakým let's play. Ty fale. Mohli bychom si nastavit koruny. Ať to máme, ať jsme tak v obraze jako i v našich těch let's playích. Tahači na prodej, no jo. No, pardon, omlouvám se, jsem vás tady tak trošku bloknul. Ale moc velký výkon tomuhle taky bych, jakože řekl, že nemá jenom 360. Tak toto davko včera bylo teda lepší. Cože, my to máme právě tudy. Tak to je hustý. No, pojedeme tudy radši. Co tady máme? Benzín, spotřeba. Voda, olej, teplota a mana je to 105 tisíc. Tak to je docela ústařík. Má za sebou takových 200 zakázek. No. No, takových no 1000 zakázek, protože já mám na svém profilu 67 zakázek a mám na to 25 tisíc, takže to musím jít do dní. Nechci se mi teďka počítat, ale musím jít do dní. Abychom se podívali na do interiér, se budeme prohlížet až na nějakém semaforu, když někde zastavíme. A zvenku se to prohlídneme až na vykládce. Mohl by se přeřadit, kámo. Jdeme 67, to je tady, to nemá skoro žádný výkon. 360, to je hodně málo. Oproti 600 na volvíčku, co mám, to je hodně málo. To je benzínka, tak to je...
aby jsme zastavili a prohlídli si interiér. To na nějakým odpočívalo. Máme si tam 80 tempomatu a pojedeme 80. Pardon. A vezmeme 23 tun plastového granulátu do Olstize Tradiauxu a bývá to, myslím, že GLS anebo takovej ten Ligmol nebo něco takového. Jako značka nebo spíš jako který název té firmy v tom módu jako v těch reálných těch. Nebudeš předjíždět, jo? To ne. Aha, teď se blokneš, kámo. A dostaneme za to 87 100. Jsi se zbláznil, ne? Ty pitomče, pitomej. Myslíš, že máš nový Volvo a můžeš se tam nasrat? Takhle světla. Debile. Já bych tě dohnal, ale s tady tím plivátkem to asi nějak moc na to nedojedu. Má to takový slabý motůrek. Ale Iveco Highway, tím pojedeme ve třetím díle testování, tudíž zítra v příštím díle. Pojedeme, myslím, že s Manem a Mercedesem, pak s Magnumem, Prémiem a Scaní a starým volvíčkem a novým volvíčkem. Jeď. Jo, dobrý. A zdar hoši. Tebe ještě předjedu. Poškození žádný a... Chceme tam být mezi 12.22 a 19.02. Jak dlouho tam ještě zhruba pojedeme? 2,5 hodiny. To jde. A to, že veze jenom 23 tun nějakýho plastu. Stručně řečeno,
tak by mohl jet trošku rychlejc. Autobus předjíždí, jo. To je vů... Kámo, co budeš dělat, já tě nepustím. Že by odpočívalo? Ano, odpočívalo. A nechce se mi stavit, jsme tak dobře rozjetí. Tak si to prohlídeme všechno na vykládce, jak zvenku exteriér, tak i interiér. Až na vykládce. No a když bychom mohli něco? A nebo ne? Zase tempovat na 80, tentokrát už pojedeme. To je před náma, jde to Volvo, ne? Jaký nás blokl. Zase nějaký koleje. Jde tam něco? Že ne. Jede. A rychle se můžeme prohlídnout ten interiér. No tak. Tady máme rádio, na kartu nějaký dvě světla. Páku jako určujeme dopředu nebo dozadu. Ruční brzdy, jako jsem právě tak. Pak nějaký tlačítka a zbytek si prohlídneme. Naviká se nebo na dalším příležitostném místě. Ne, to je starý vol před námi. Nový, jaký nás bloklo. To je nějaký město. Co město tady, jo? Měření rychlosti, 50. Tak dáme tempomat, aby jsme nedostali pokutu. Co, teď jsme 53, no. To je kopec. Co si děláš legraci? Co si děláš legraci? Jenom 50 km, tak to už se dá v pohodě.
Nechceš, ne, ne, tak nechceš jiný. Škoda. Se tady pustí nějaký rádio, ale ne nějaký, něco jako country nebo Evropu. Něco takovýhleho, aby jsme, ne to autorský práva. No, to, tak docela dobrý to. Doufám, že mě slyšíte dobře přes zvuky. Jej, když to bude ten kopec. Jsme to sem, to je kousek. Skoro hnedka na kraji, tam se to tak projede raz, dva. Kombajn. Farming simulator. Ten je taky dneska, myslím. Dneska taky od Volčáka CZ dneska. Asi 48 tempomat. Objevil si město Olstis. Tady není samoformové. Není dobrý. Tak kdo všechno to nepočuje. Postava nějaká s nějakýma stylovýma ornamentama. Dole je, no tady to Iveco má ten panel, takže tady se nějak moc nedá jakože chodit po kabině. Takže to je taková jediná nevýhoda, jinak. No ještě, že má takovou tu palubku vlastně vystrčenou, jinak. To je celkem bych řekl, že docela dobrý interiér. Takový malý, no ale to je jak je ten kamion jakoby sražený, ten zvaný. Se tady nahoře. No kdyby jsme měli jakože vysokou kabinu, tak by to bylo v pohodě. Garáž. Tak ještě s tím tam zacouvat s tím krámem. Plným nějakýho plastu.
Hezky jsme tam najeli. Tak jim to tady zaparkujeme a ještě se podíváme zvenku na kamion. Ale jako je docela hezký. No to, že je takhle sražený, tak to ale je prostě takový kamion. Nepodnikatel, pro jakýho jsme teďka jeli, jako vydělávali vlastně pro něj i pro sebe, tak ten prostě podniká s takovýhlema malejma, což já bych teda nějak moc ani nechtěl, ale co se dá dělat? Jeho firma, hlavně, že jsme mohli jet. Ale jako je to hezký, tady má hezky promakaný detail. Tady schůdky, no, tak tím nic moc, ale jinak je to hezký. Ty zrcátka jsou celkem že i přesný. No, takže tady jsme dovezli, no a já už se s vámi rozloučím. Jestli se vám toto video líbilo, ohodnoťte lajkem a pište do komentářů, na co byste se chtěli zeptat třeba, anebo něco takového, nebo co by bylo třeba i vylepšit. Tak prostě pište do komentářů. No a já se na vás těším zítra u další testovací jízdy a pojedeme s Ivekem Highway. Takže s vámi loučím a čau.